tak určitě ta systémová práce a to, ten pohled na to strategické plánování, jak pracovat do budoucna. U nás vlastně ke strategickému plánu jako takovému nedošlo, protože tam nastaly zásadní změny v organizaci, ale vím, jak se pokračovat dál a to je hlavně nejdůležitější, protože to je skvělá zkušenost. Že jsem se naučil, jak vlastně v tom strategickém plánování vůbec působit, jak to komunikovat a jak přenášet moje představy do praxe. Funguje jinak, protože tam nastaly zásadní změny, i před příchodem IDU, ale akademie IDU, ale vím, co chci dál dělat a jde o to teď jenom na to nastavit tým a pokračovat v té strategické práci.